Právě jsme zaparkovali v Universals a už jsme zaplatili dalších $30 za to, že jsme tady mohli zaparkovat. Byly tam nějaký jakoby tři verze, my jsme v té jakoby nejdál a stojí to 30. Mohli jste zaplatit i 70, abyste byli blíž, takže docela pálky, no, hned na začátek. A protože tam je strašně drahé jídlo a ta sama o sobě, ta vstupenka. Bobby, kolik stojí ta vstupenka? Což je? Takže zaplatíte 2700 jenom za vstupenku, dalších $30 prostě za parkování a podle mě dalších 100 necháte tam za jídlo. S tím tak jako počítám, no. Ukaž tvůj dnešní outfit. Ne, není tak. Libovej. Jako první se jdem dát kafe, protože jsme lehce unavený. Stala jsem o hodinu později, než jsem původně plánovala, takže je to dost potřeba. Prostě dneska vyřízená a bude to dlouhý den. Takže dala jsem si karamelový frappé s 2 pumps of cinnamon dolce a je to výborný. Mělo by to chutnat jako churros a fakt to tak chutná. Jeden z nejlepších drinků, co jsem tady zatím měla. A všimli jste si, jaký mám skvělý držáček na to, protože ono to je hrozně studený, takže takhle je to úplně nejlepší. Tamhle. On není Archie! Nečekala jsem, že bude tady tak extrémní bedro. Jakože to je fakt šílený, mám na sobě černý, takže to ještě mnohem víc spálí. Ale jsem ráda, že mám na sobě tohle, protože jinak by byla 100% spálená. Musíme zajít na nějaký vodní atrakce. Vím, že tady nějaký jsou, ale nevím, kde jsou, protože tady je to obrovský a vůbec se tady nevyznáme. Za mnou můžete vidět, co právě dělá Archibald u nás doma, když tam nejsme. Normálně se mě ten pán teď zeptal, jestli se bojím. Teď jdem do Harryho Pottera a já když jsem byla malá, tak jsem s ním byla totálně posedla. Všechny díly jsem viděla tak 100krát a myslela jsem si, že si Harryho Pottera jakoby jednou vezmu. Takže jdeme se tam podívat a trošku si refreshnu moje dětství. Tak, jdeme to ochutnat. Pivo nepiju, nechutná mi, takže pravděpodobně to bude dost hnusný. To chutná jako zmrzlina. To je reálně dobrý. Prostě fakt dobrý. Ondra si občas pivo dá, jo. Že to chutná jako zmrzlina. To není absolutně vůbec pivo, jenom bublinky jsou tam podobný pivo. Ale chutná jako zmrzlinová pivě. Mňam, to je dobrý. Moc doporučuju první pivo, co mi chutná. Co ty? To byla hezká odpověď. 10/10 jediný pivo na světě, co mi chutná. A řekni cenu ještě. 2 kilo. Frontě, fakt šílený na Krusty Burger a jsem zvědavá, jaký bude, protože jsem na TikToku viděla, že jakoby je tady plno furt, tak doufám, že to je kvůli tomu, že tady je to jako dobrý. Tak Krusty Burger bych řekla, že není žádný zázrak upřímně. Jelikož mám hlad, tak to s ním, ale znova bych se to nedala. A hranolky jsou úplně měkký, rozmočený, jak když už jsou tady hrozně dlouho. Prostě In-N-Out to není. Ale jako furt bych tomu dala třeba 5/10, protože to má dobrou omáčku. Ale spíš mi moc nechutná upřímně to maso. Stál $15. A v In-N-Out si ho reálně dáte za 6 i s 5, takže... Lituju, že jsem si nedala In-N-Out. Jo, mimochodem jsem si koupila tuhle lahev, tu jsem vám zapomněla ukázat. Já jsem ji původně
nekoupila, ale pak jsem si to rozmyslela, protože jsem si do ní prostě zamilovala, takže jí mám. A objednala jsem si i Stanley Cup, nedá se tady nikde v Targetu sehnat, pak je v celé Kalifornii vyprodaný, takže mi ho Ondra objednal z Amazonu do nějakého boxíku, kde to potom vyzvedneme v San Francisco. Já teď prostě šla a nějaký chlapka za mnou přišla a udělal. A tak oni ho mají mu a já. On prostě si mě splet s jeho ženskou. A pak šel o metr dál a chytl svoji ženskou. Teďka jdeme na studio tour, což bychom měli jít nějakým busíkem. A měly by tam být jakoby nějaký věci z určitých filmů, takže jsem na to hodně zvědavá. A viděla jsem na TikToku, jako já viděla všechno už na TikToku. Ale viděla jsem, že tam byl nějaký chlap, co dával jakože mrtvolu do auta a taky tam byla voda všude. Tak tahle tour jako je podle mě zatím nejlepší ze všeho. Máte tam milion věcí, ale mně se nejvíc líbilo, když jsme byli jakoby v tom vozičku a začali jsme prostě všude voda jezdit a měli jsme tady 3D brýle, to bylo úplně nejlepší. A taky jsem úplně mokrá, protože když jsme odjížděli, tak na mě tak něco prsklo prostě. Doufám, že to je voda a že to brzo uschne. Ale taky je hrozný vedro, takže to vlastně tak hrozný nebylo. A teďka se budeme podívat, kde je nejmenší fronta, protože jsem koukala, že se tady čeká snad 200 minut na nějakou atrakci, takže se to zvědavá. Dali jsme si tenhle ten drink. Mysleli jsme si původně, že to je pivo, ale je to nějaká jako pomerančová limonáda. Jako jde to, nesedím si z toho na prdel, koupili jsme to asi jenom kvůli tomu názvu. A dala bych tomu třeba 5 z 10, já jsem náročná. Tady v tom parku mi nic moc nechutná. Už zase čekáme v řadě teďka u něco u Simpsonu, ale říkám vám, asi se vám vyplatí koupit ty rychlejší pasy, protože tady fakt čekáte přes hodinu prostě ve frontě, takže toho přes ten den moc nestihnete. A je to hrozně unavující. A když vidíme, jak tady všichni jako procházejí okolo a jsou tam prostě hned, tak se vám to asi fakt vyplatí. Už čekáme ve frontě třeba 5 hodin. Ne, to trochu lžu, ale podle mě třeba hodinu a půl určitě. A už jsem úplně vyřízená a už mě to nebaví a už chci jíst. Kluci koupili obří donut, tak jdeme udělat společně taste test. Je fakt dobrý. Není to teda Texas glazed donut, ale fakt dobrý. Jinak ta jízda byla jako fakt super, ale nevím, jestli to stalo jako za 2 hodiny čekání. Teďka z toho stejně budeme prostě jako procházet, uvidíme, kde bude malá fronta a říkali jsme, že z toho jakoby projdeme ty hlavní věci asi až večer, protože to je otevřeno až do 10. A protože už tady nebudou jako malí děti, tak si myslím, že už by to tady mohlo být trošku klidnější, tak uvidíme. A ještě mám na něco chuť, takže si půjdem dát něco k jídlu. Dala jsem si zmrzlinu a čekala jsem na ní zase tak 30 minut, ale ta porce je jakoby fakt americká, protože tohle je tak pro 3 lidi, je to fakt obrovský. Ukaž, co máš ty. Ale je dobrá. Jsme tady od 9 od rána, už je 6:30 a začíná být trošičku vyplá, protože je hrozný vedro a zatím jsme jako 90% času strávili ve frontách, takže bych chtěla někam, kde je malá fronta, a pak si chvilku prostě sednout, odpočnout, dát si nějaký pití. Krištof jde házet takhle míčema a nevím proč, ale nechce bude mě pomoct, když jsem jako přirozený talent. Krištof...
A já jsem špatná. Chtěla bych právě veřejnou omluvu za to, že jste stejně špatný jako já a že se mi nikdy nebudete smát. Jakoby jsme na tom dost stejně, abych jich trefila možná o jeden navíc. Stala se nám taková věc, a to, že jsme potkali nějaký dvě holky, co přišli za Krištofem. A dali mi prostě papírek, jakoby byl tam nějaký jako pás, prostě, že jsme mohli všechny předbíhat, takže jsme to šli využít, až jsme ještě na mumii, jinak bychom to absolutně nestihli. A byla to nejhorší atrakce, co tady je, jelo to pozadu, byla to horská dráha a bylo to prostě, fakt bych řekla, jakože ze všeho nejlepší, že jsme rádi, že jsme to ještě vyzkoušeli a už mám vyječený hlas a jsem unavená, takže pravděpodobně půjdem do shopu s hračkama a pojedem domů.